Dan Bayer. Kerry Kirsten. Kerry Kirsten. Kerry Kirsten. Dan Bayer. Bayer. V poslední době se na internetu neřeší nic jiného než Kerry Kirsten a její 2 minulé vztahy. Kerry na svůj YouTube kanál vydala video s názvem Už stačilo a v tomto videu zazněla jedna věc, která mě osobně dost vyvedla z míry a rozhodně si nemyslím, že to je v pořádku. Její ex-přítel Dan Bayer na ní totiž údajně vztáhnul ruku. Je tady ale jedna věc, která mi moc nehraje a proto bych se o to dnes s vámi rád podělil. Takže jdeme rovnou na to. Nejprve se podíváme na to, co Kerry přesně řekla, protože na konci je jedna dost důležitá věc. No a tohle se jednou dohnalo až do takového extrému, když si začal kontrolovat, co já jsem lajkla na TikToku a našel tam, že já jsem lajkla video mýho prvního ex, kde teda byl shodou náhod jako Chrysos, který ho hlídal a byl to vlastně i důvod, proč jsem to lajkla, tak mě za to uhodil. Nebo uhodil. Vrazil mi takovou, že mi až křuplo za krkem. Takže jak jste mohli slyšet, tak jí vrazil takovou, že jí až křuplo za krkem. Tohle si dobře zapamatujte, protože teď se jdeme podívat na vyjádření od Dana Bayera. Teď všichni, co to posloucháte, já jsem v životě na holku nevztáhl ruku. Nikdy bych prostě holku nezmlátil, nejsem žádný násilník, ani nic prostě podobného. Hele, prosím tě, byla to pravda vůbec s tou, jako takhle, bylo aspoň pravda to s tím videem, že to došlo k nějaký takovýhle situaci, nebo uhodil jsi vůbec jako někdy? Jako. Hele, tak maximálně při nějakých hrádkách, když to chtěla. Takže jediný, kdy jsi jako na ní byl nějak hrubější, nebo kdy se něco to... tak to bylo při nějakých hrádkách. Přesně tak, nikdy by to nebylo tak, že by to jako nechtěla. Jo, takže takhle se Dan vyjádřil k této situaci. Což mi teda vůbec nesedí, protože jestli měl Kerry pouze plácnout přes určitou část těla při jistých hrádkách, jak tady sám tvrdí, tak jaký z toho mohlo až křupnout za krkem, upřímně to na mě působí, jako že se z toho snaží vymluvit. A navíc se ani nevyjádřil k tomu, jaký vrazil na základě toho, že lajkla video od svého ex-přítele. Dan se k tomu ještě občas vyjadřoval na Instagramu pomocí storíček, jako je například tohle. Já už tohle opravdu nechci řešit. Už jsem jednou žádal o to, aby přestala dávat ven naše věci ze soukromí, ale asi to nepochopila. Už se nehodlám dále vyjadřovat a nějak komentovat tuhle situaci. Zatahovat do toho moji rodinu je ten největší hnus. Jako ano, to, co Kerry říkala, je hnusné. Otázka je, jestli je to pravda. Protože ještě hnusnější je se takhle chovat. To je můj názor. Navíc Kerry by se nevyjadřovala, pokud by Dan nedělal videa typu jak moc mi ublížila a podobně. Lidi, napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy. Budu také moc rád za sdílení, like a odběr.